No, uvidíme, jak to zatím uvedeme. Čauky. Čauky mňauky. Čauky mňauky. Tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. My vás vítáme u první epizody našeho podcastu. Takový trochu pilotní. Pilotní, ano. Takové podmínky dost nevyhovující klasickým podcastům. Každopádně, proč jsme se tady sešli? No tak, jelikož teďka se volí semináře, jak do třeťáku, tak do čtvrťáku a samozřejmě vyšly příspěvky, jak oficiálně si to naklikat a tak podobně a napadlo nás, že by bylo fajn, tím, že už jsme ve čtvrťáku, máme semináře tak nějak za sebou, vám říct něco o tom, jaké semináře brát, nebrát, u čeho si dát na co pozor a aby vás pak nic nějak nepodlo do zad. Ano, rady starších. No, takhle, abych tak jako uvedl, já jsem si vybral ve třeťáku dějepis SSV, takhle, a FCE a do čtvrťáku jsem si potom přibral francouzštinu, francouzštinu, právo a pedagogiku. No, já jsem s kým se na tom stejně, plus do toho mám spíš zase ekonomicky-matematický, takže ekonomie, matematický seminář a pak právo, rétoriku a moderní dějiny. O těchto seminářích budeme hlavně mluvit, protože s nimi máme jakoby vnitřní zkušenost, tak nějak do zbytku jen víme tak jako z doslechu, co nám se říkali spolužáci a tak podobně. Ano, drbíky. Drbíky. Takhle, ještě k tomu úvodu a klikání vlastně taková rada je, že podle těch skupin můžete zjistit, v jaký plus minus časový rámec, jaký seminář bude. Takže pokud opravdu nestojíte o 0. hodiny, tak dá se to nějakým záhadným způsobem vyzjistit. Vyvěštit, ano. Což se třeba letos potvrdilo s pedagogikou, která byla jako jediná ve středu a tudíž jste věděli, kdy je středa a podle toho odvozovat další dny. Přesně tak. Jde to dobře u těch jakoby externích učitelů, kdy víte, že na školu dochází nějaký externista na právo, na pedagogiku jeden nějaký určitý den, tak se to podle toho dá vyzjistit, případně se můžete i zkusit poptat právě, takže se to dá poměrně dobře zjistit. No. Nicméně ještě taky k tomu tak nějak obecně, co se týče těch přestupů, tak možná vám o tom taky je to někde vypsané a tak, ale je dost možné, že po měsíci, co budete chodit na nějaký seminář a dozvíte se, co vlastně všechno budete muset dělat, vy seminárky a tak podobně, takže si uvědomíte, že opravdu tohle dělat nechcete. Je to normální. A přesně tak, je to normální a že tohle není váš šálek kávy a že vás to třeba prostě jenom nebaví, že je to prostě obor, který jste zkusili a není to pro vás, tak se dá přestupovat. Většinou se říkalo nám tak měsíc, 2, vždycky se to tak jako natahovalo a občas se přecházelo i trošku mezi a minimálně to šlo, když jste právě třeba, jestli teďka jdete do třeťáku, takže prostě po jednom roce vás ten seminář už prostě nebaví, tak můžete do čtvrťáku třeba si tam vyměnit ty jednoletý za dvouletý. Ano, dá se to kombinovat, ale s tím, že musíte udat důvod pro přestoupení. Z vlastní zkušenosti jsem chtěl přestoupit, nakonec jsem to neudělal. A nejlepší jako důvod je, že to budete potřebovat pro budoucí studium na vysokou školu, případně na přijímačky či maturity. Takže to je asi k tomu přestupování. Přesně tak. A teď už bych asi šla k těm možná konkrétním seminářům a co brát, co nebrát. Chceš začít? Čeho se bát? No tak můžeme začít tím, co máme společného, což je teda SSV, to je náš dvouletý seminář. Nevím, jestli nás to učí teda pan profesor Nergl. Myslím, že to vede možná i paní Skokanová nějaký rok, to nevím. Nevím. Ne? No nicméně prostě někoho z nich budete mít. Pro příští rok v anotacích je uvedený Nergl. Dobře, tak no tak to by vás asi mělo potkat to samé, co nás. Co se týče SSV, tak je to dlouhý. Předem se připravte na to, že ty hodiny jsou občas opravdu dlouhé a
Pan občas umí zabrušovat a vybrušovat a občas si v těch hodinách uvědomíte, že absolutně nechápete, proč teďka se bavíme o tomhle, když má být tématem něco úplně jiného. Je to hlavně jsou to základy společenských věd nebo společenské vědy, takže prostě pokud vás opravdu nebaví politologie, tak vás nebude bavit. A protože se to bere víc hodin, tak prostě občas ty 2 hodiny jsou fakt dlouhý. Přesně tak. A věnuje se tam poměrně dost všem těm tématům maturitním, ale na co si dá trošku pozor, na to teďka já trošku doplácím, je to, že některé maturitní otázky jsou třeba psychologie nebo sociální patologie, což jsou i samostatné semináře. Do 4. ročníků. Do 4. ročníků potom, psychologie je i 2letý dokonce. Jo. A tam pozor na to, jelikož já třeba ani jeden z těch seminářů nemám, protože mi to nevycházelo, tak teď mám trošku problém, jelikož úplně nestíháme nebo nemáme probrané všechny ty maturitní otázky, tak občas je trošku hůř braný ohled na to, že ten seminář nemají všichni. A tak doporučuji, pokud máte tu možnost a nekryje se vám to tam někde, tak si brát i tyhle ty semináře, pokud chcete maturovat z toho ZSV, protože vám to pak může pomoct na ostatních otázkách. Třeba na právo jsou tam prakticky 3-4 otázky. Načež opět doporučuji seminář práva, který to mnohem líp objasní a máte trošku větší rozhled a pak si můžete rozkecat, o čem chcete vlastně u té maturity. Já musím souhlasit s tím seminářem z práva, já ho tady taky mám a paní profesorka je velmi vstřícná, je to vlastně externistka z branže, když to tak řeknu, notářka Litoměřic. Takže často i udává příklady, píšeme si, Počítáme lhůty a poslední dědictví, ano, poslední hodinu, nebo se k tomu... Závěť, to se chtěl říct, že jsem si napsal závěť. Přesně tak, naučíte se psát závěť a tak podobně a měli jsme právě třeba, taky musím opravdu seminář práva za mě moc přínosný, měli jsme i třeba paní soudkyně na hodině a na to, že je paní profesorka externistka, že jakoby není vystudovaná pedagožka, je to prostě notářka, tak ty semináře jsou fakt dost naučné a umí vysvětlovat a člověk se docela dost doví. A je to dobrý základ a třeba osobně my to zase, ty semináře pro vás slouží nejen proto, že vám ukážou, jo, tohle chci fakt dělat, ale ne, tohle dělat prostě nechci. Mě třeba právo velmi zajímá, ale prostě nechci se učit ty věci nazpaměť a tak podobně, takže prostě zase to, že vás ten seminář nebude bavit, není hned smůla, prostě jste přišli na to, že tohleto v budoucnosti dělat nechcete a nestrávíte pak 5 let na vysoké škole něčím, co by vás nebavilo. Tak. Já navážu svými jazykovými semináři FCE a francouzštinu. FCE už mám od vlastně septimy, třeťáku a musím říct, že to byl pro mě šok, když jsem tam nastoupil. Nejenom protože to bylo prostě ráno, ale i jako těma požadavkama toho samotného semináře. Myslím, že jsem měl pedagoga, který už tady není a myslím si, že Lin to bere, že vede ty hodiny lépe, ale i tak prostě, pokud máte silný žaludek, tak tam klidně běžte, ale musím říct, že ta příprava na ty zkoušky samotné se vyplatí v rámci tohohle semináře. Potom ale, když ty zkoušky uděláte, tak musím říct, že je opravdu velmi složité udržet pozornost na těch hodinách, když vlastně už tu angličtinu nepotřebuju ani k té maturitě, maximálně k tomu didaktickému testu. Jo, jen pro ty, co možná nevíte přesně, já nevím, jak moc je to v té anotaci napsané, tak když složíte zkoušku FCE a máte zvolenou státní maturitu z angličtiny, tak vám odpadá slohová práce a ústní, tedy celá profilová část a už děláte jen didaktický test, který je ale ještě na nižší úrovni angličtiny, než je vůbec to FCE, takže máte prostě maturitu z krku, uděláte si to třeba teďka u nás dělalo hodně lidí ze třídy, nebo můžete klidně i dřív to stihnout a pak už jakoby v tom květnu řešíte o maturitu míň a je to poměrně klid. Ano. A potom ta francouzština, tak to je více komorní, jelikož francouzštinářů není tolik, takže se tam více jako
zapovídáme. Každopádně si myslím, že pro rozvoj toho jazyka a obecně jakoby pro to myšlení v tom jazyku je ten seminář docela dobrý. Tak, co já mám ještě ze semináře? Jo, tak já jdu na ty trošku matematické věci. Co se týče matematického semináře, tak ten já mám s paní profesorkou Pavlů. S tím, že jsem ji nikdy předtím neměla, tak to byl taky šok, protože s paní Pavlou občas opravdu jde strach a teď já mám trochu strach, protože jsme teď blízko jejího kabinetu, tak to je jedno. Nicméně prostě paní profesorka Pavlu je přísná, ale musím říct, že mi to do matematiky docela dost dalo a že to bylo hodně, a že ač je přísná, tak vás fakt hodně naučí. Takže pokud máte v plánu jít dál s tou matematikou, protože na matematickém semináři se neberou věci k maturitě. Berou se věci nad to, je to jakoby nástavba, takže ve chvíli, kdy chcete dělat jenom maturitu z matiky a nemáte v plánu nějak dál pokračovat, tak je to pro vás v celku poměrně zbytečné, jelikož se tam fakt berou věci jako nástavba, takže spíš pokud máte v plánu jít na matfis nebo dál. Pokud byste chtěli jenom na tu maturitu, tak to se pak do čtvrťáku berou matematické úlohy s paní profesorkou Gabčanovou, které jsou opravdu jakoby příprava konkrétně na maturitu a tak podobně, takže v tomhle případě doporučuji spíš to. No a teďka můžeme přejít do takové drbíkovské části, kdy budeme možná zmiňovat nějaké semináře, které mají naši spolužáci, naše okolí a my tam zrovna moc nejsme. No. Tak já bych začal biologickým seminářem. Jsme na tenkém ledě tady. Tak je to poměrně intenzivní Vede ho studium. paní ředitelka Balounová. Každopádně nevím, kdo... Každý rok občas ho vede pan profesor Kohout, anebo paní ředitelka. A co já tak... si myslím, že tak na letošní rok bude i Fialová. To je možný. To je možný, uvidíme. Nicméně je to prý hodně intenzivní, ale tak to pro nás osobně, jakože nejsme zase tak přírodovědně zaměřený, je biologie obecně, ale je to hodně, ale řekla bych, že to je zase dobrá příprava na tu maturitu. Maturitu a i následně na vysokou školu, protože spousta těch testů, co tam je, tak je poměrně náročný, ano, tak. Asi tak. No, ještě nějaký seminář, co... No, já třeba osobně nemám dějepisný seminář, což je věc, o kterou jakoby přicházím, ale z doslechu tím, že tam chodí hodně mých kamarádů, jsem slyšela o tom, jaké to tam je. Ale díky povídej, co tě na děsu, takzvaném, jak se teď jmenuje v rozbrzích, čeká? Tak dějepisný seminář, upřímně jsem asi čekal něco jiného, když jsem si ho bral. Každopádně ve finále jsem s ním docela spokojený. Brali jsme tam vlastně historii indiánů. Já si pamatuju, když Honza jednou přišel s papíry, kde byl nahoře velký nápis, prostě Romové a vždycky takhle vytáhl úplně jako témata, který bych nečekala na dějepisný seminář. Romové, indiáni a Židé, tuším, že. Takže to byl program na první 3-4 měsíce třeťáku. No a potom vlastně, když jsme dobrali indiány, když je podrobili Spojené státy, tak jsme začali probírat vlastně historii Litoměřic. To bylo hodně do hloubky, možná až moc. Každopádně potom, když jsme chodili po městě s mými kamarády, tak jsme se navzájem strašili, co je jaký dům za sloh. Beru to jako strašíme se doteď. Posttraumatický syndrom. No. Dále jsme ještě psali seminářku, to se vlastně i týká biologie a ekonomie. S tím, že v dějepisném semináři je tomu věnován vlastně ten 3. ročník, teda ta septima a třeťáci. Já jsem nenáviděl seminárku, bylo to pro mě náročný. Každopádně jsem to nějak seskládal, prošel jsem. A pokud vás to ale bude bavit, tak je možno se přihlásit i do SOČ. Středoškolská odborná činnost. Ano, a je to i vlastně na různé obory a tam můžete díky tomu
Pokud se umístíte, tak můžete i se dostat na vysokou školu vlastně bez přijímacích zkoušek, což si myslím, že je poměrně lukrativní. Když jsme byli u toho BISEMu, biologický seminář, tak tam je seminárka taky je ve třeťáku. A co tam vím, tak tam konkrétně třeba paní ředitelka hodně dbá na to, aby se studenti na té seminárce naučili psát práce na vysokou školu. Takže věc, která třeba pro mě na ekonomii byla úplně v pohodě, psaní citací. Opravdu citace, tak jako to má být v bakalářkách a tak podobně. Takže tam, jako co jsme slyšeli, tak seminárka na BISEM všechny lidi z BISEMu taky strašila, takže tam to bylo taky nic moc. Ale opět, pokud vás to téma baví, pokud to zpracováváte na něco, co vás zajímá, tak je to samozřejmě asi fajn. A je to prostě velká známka, která není test. Je to jakoby, pokud vám někomu vyhovuje prostě dělat práci a pracovat na ní, než se učit na nějaký velký test, tak je to v tomhle smyslu asi fajn. Co se týče seminárky na ekonomii, tak tam bych řekla takové negativum pro mě osobně třeba, je, že je to prostě až ve čtvrťáku. Seminárka na ekonomii se dělá do čtvrťáku a v téhleté době prostě vaše poslední starost je to, ještě abyste sepisovali nějaký sáhodlouhý papír, když se chcete učit na maturitu. Pokud maturujete z ekonomie, tak myslím, že tam spadá právě do částky té maturity, ona se to tady každý rok mění, ale že tam část té maturity je právě obhajoba té seminární práce, ale tu seminární práci musí dělat všichni, i nematuranti z ekonomie, avšak my jsme tam měli udělanou výjimku, já nematuruji z ekonomie, že jsme tu seminárku mohli dělat ve dvou. Což zase bylo fajn v tomhletom ohledu, není na to člověk sám, ale opravdu pozor, v tom čtvrťáku je to docela maglajs a už člověk jako z toho tolik nemá. A když už jsem u té ekonomie, tak obecně ten seminář za mě osobně, já to teďka to nechci úplně hanit, to je prostě má osobní ale já osobně jsem prostě zase, je to pro mě ten seminář, díky kterému jsem si uvědomila, že tu ekonomii asi nebudu chtít dál studovat. Ale opět, je to můj jako osobní že prostě mě to téma, zjistila jsem, že mě ty témata prostě nebaví a tak, takže opět záleží, jestli vám to sedne, ale zase co doporučit, to na některých seminářích totiž tak není, tedy na ekonomii se vyloženě berou maturitní otázky. To třeba, co vím, tak na dějisemu se maturitní otázky prostě neberou z dějepisu. Neberou, pokud chcete maturovat z dějepisu, vemte si moderní dějiny. Děkuji za možnost toto říct. Když jsme u moderních dějin, tak abych tady navázala na to, co Láďa řekl, jelikož jsou často problémy u dějepisu, že se prostě nestíhá dobírat do konce, ještě jak je to teď na ty 3 roky, tak prostě moderní dějiny už se přelítávají tak jako hodně letem světem. A na moderních dějinách jednoletý seminář s panem Bašusem opět berete hromadu věcí dopodrobna, dozvíte se hromadu věcí, takže ten seminář se hodí jak maturitě, tak já třeba z dějepisu nematuruju, ale je to pro mě osobně hrozně zajímavý. Protože prostě fakt jsou to moderní dějiny, které se vám v mnoha ohledech třeba hodí, pokud rádi sledujete politiku nebo něco takového, nějaký celkový světový dění, tak vám to dá trošku souvislosti. Dozvíte se prostě o věcech, o kterých jste pomalu v životě neslyšeli. Nevím, když to vezmu to teďka trošku negativně, ale teďka jsme měli pár hodin, které byly věnovány různým genocidám po Africe, tak prostě, je to hodně černé téma, pardon, tak prostě se dozvíte fakt věci, o kterých jste vůbec neměli tušení, ač si třeba podle mého názoru stojí za zmínku. Takže v tomhle smyslu moderní dějiny hrozně zajímavý seminář a pro maturanty z dějepisu řekla bych, že must. Ano. A v případě, že si je nevezmete, nebo se vám to fakt třeba nevejde, třeba si musíte vzít jiné semináře nebo tak podobně, tak doporučuji to, co dělá třeba teďka Láďa, že prostě na semináře docházíte dobrovolně. To si musíte domluvit potom hlavně s těma pedagogama, aby jim to nevadilo, protože když tam mají prostě 30 lidí, tak už je to až moc. Ale na druhou stranu, pokud tam je málo lidí, tak často i to ti kantoři oceňují, protože každý člověk, který ho to zajímá, tak je prostě plus. Ještě mě napadá poslední seminář, po kterém se podle mě nezmiňovali, který já mám, tak je seminář rétoriky, což... Umíš mluvit? Umím mluvit. No osobně, já bych řekla, že jako osobně jsem měla vždycky v pohodě mluvený projev a tak, ale kdo mě znáte, tak asi víte, ale řekla bych, že v té rétorice, pozor na to, není to takový ten seminář, který si vezmete a říkáte si, budu tam chodit spát.
Je to sice ve čtvrtek od 7 ráno, ale opravdu se tam nevyspíte. Pan profesor Bašus je v tomhle poměrně nekompromisní a spát vás opravdu nenechá a donutí vás mluvit. Donutí vás mluvit před třídou a tak. Ale řekla bych, že pokud se chcete jenom zlepšit v tomhle, nebo máte třeba i možná trochu problém s tím mluvit před větším množstvím lidí, takže je to takovej trošku zdravý začátek, jelikož nemluvíte najednou před velkým publikem, ale už v té třídě je třeba 20 lidí, což pro někoho může být prostě náročný. Takže v tomhletom smyslu rétorika za mě fajn, ale pozor na to, fakt vás bude pan profesor cpát do toho, abyste mluvili před třídou, dělali prezentace před třídou, dělali projevy a tak podobně. Takže není to spací seminář, opravdu není. No, tak jdem spát. Jdem spát. Pokud možná, jestli jako trošku avizujem, kdyby tohle mělo úspěch třeba, tak kdybyste třeba, já nevím, kam to budeme postovat. Bude to na Spotify. Jo. No tak kdyby náhodou byly nějaké dotazy, kdyby vás zajímaly nějaké semináře, které jsme tady vůbec nezmínili. Třeba jsme nemluvili vůbec o seminářích z němčiny, které jsou podle mě poměrně populární a tak. Zeměpis, přesně tak když se na něco zeptáte, my to zkusíme později od spolužáků a můžeme přijít tady s nějakou doplňkovou. Bude epizoda číslo 2 úspěšné řady podcastu. Tak, přesně tak, pokud bude úspěšná řada podcastu. Takže vítáme vás předem. Předem vás vítáme u úspěšného podcastu. No, nicméně opravdu pokud nějaký dotazy na nějaký jiný semináře, který jsme tady fakt nezmínili, my jsme oba dva spíš jako humanitně zaměření. Případně ještě můžete nás kontaktovat osobně anebo na Instagramu školy. No, GE studenti. No, tak to by bylo asi k našem moudrům vše. Jsme moudří. Tak my se s vámi loučíme a snad zas někdy naslyšenou teda. Naslyšenou, zatím papám. Rosu na kolejích